Ještě blíž. Takže ještě jednou. Vážení přátelé, dovolte mi, abych přivítala zde v krásné nové sportovní hale Střeměřicích nad Labem všechny zúčastněné. Nemohl se dostali pro sebe co nejvytížení, stále ještě pracuje. Teď mi dovolte, abych mezi námi přivítala zástupce města Hradce Králové, pana primátora Otakara Diviška. Králové Hradce, pana Miroslava Uchytila. Sport vždycky a za všech podmínek a já jsem sem přicházel, taky jsem přesně nevěděl, kde ta hala je. A teď jsem se zeptal jednoho, někdo šel přede mnou s Baťohem, starší pán, a sportovec, jsem se dostal. A já povídám, prosím vás, víte, kde je tady ta halomba? Jo, já jsem ze Zlína, pojďte za mnou. Moraváci mě dovedli až sem, což je paráda. A já vám taky přeju samozřejmě maximální sportovní úspěchy a ten elán a nadšení, co všechno k tomu je, a za Královéhradecký kraj taky můžu slíbit, že když budou pořádány další ročníky, tak uděláme všechno pro to, aby jsme vám finančně k tomu pomohli. Můžeme založit politickou stranu, už je na stolík. Abyste se tam mohli podívat, jak to funguje, co všechno je. Tak teď starostku ještě jednou a taky prosím. Já bych vás tady chtěla teda dobrý den přivítat nás Předměřicích a přeju si, aby se vám tady líbilo. Byla jsem dost překvapená, že jste z různých konců teda republiky. Takže vítejte u nás a přeju vám teda jako za obec, aby se vám to sportovní klání vydařilo. Prostě zkrátka příjemnou zábavu. Pijem len skleného pohára. Od večera do rána muzika nám vyhrává. A já pijem, a já pijem. Vážení, abyste nezapomněli se zapsat do disciplín, jo? Máš ty dvě hodiny. Ale podívejte, kde nás tady šmíruje. Ale na našem my jsme se ani nenašli, chtěli nenamalovali, ne na tohle. Ne? No tak to já jsem ještě dneska ráno. Devět šipek se házelo. No ale já jsem hodila ne devět šipek, ale sedm.
Stojní tenis, vánoční turnaj, loni, teda teďka vánoční narodil přes 40. A ještě plánuje bowling, a to je, jsou jako tohle, ale musím zjistit, aby bylo dost lidí. To vám pošlu všem pozvánku. No jo, to je levák, ne? No hele, teď to bude všechno. Ty házíš? Já házím červenou, jo. Jo, ti to říkám, že to je nedoleva tady.